a zdraví vás tým Flasher! Takže lidi, my vás vítáme u našeho prvního videa na kanále Flashers Parkour Team. Počka, Real Flashers Team. My jsme ten pravý tým Flashers, ano, pak tady je ten druhej, který nám ukradl jméno. Proto jsme se vymysleli nový. Yep. A goši, vysvětlete, co dneska budeme dělat. Budeme hrát koně. Horse challenge, vole. Ok, budeme hrát horse challenge. 1v1v1. A jak se to hraje, se vysvětlím to stále. No prostě on třeba zadá, já nevím, dejme tomu třeba Franta 108 detail. Ale to už nikoho nezajímá, to už všichni znají. Takže my jdeme na to a užijte si naše první video. Tak a my se střihnou, kdo začíná první. Raz, dva, tři, teď. Takže on první. On dává první. Raz, dva, tři, teď. Poslední. Tak jo, teď vypojený náš studiový mikrofon, ale zadává Kubis první, takže nám vysvětlí, co nám domů zadáš, aby jsme se rozpili vůbec. Dal bych tam slip tady z pařezu, který tady je, to uvidíte pak, ale dal bych tam slip, tak začátek. Dobře, tak jdem na front flip. Dobře, bude mu to brát jako ustátý. Tady pán se přiznal, že to znovu dělat nebude a že má háčko, takže... Takže Mori, máš háčko. Takže pane, co říkáte na můj front flip? Uznávám. Super! Ještě tady. Tak jo lidi, doufám, že jsem tam teď slyšet, ale... zadávám tady hoku klasickýho precize, akorát že na 7 stop dlouhej tady výkaz. A doufám, že se ta zvíka podle mu nedosype. No nic, budeme na to jim to zadat. Tak pojď Kubis. Flashers ti věří. Žeš? Tady náš samozvaný Kubis má ještě druhý pokus. Tak jde na to. Hoši, to jiné tango takhle ustáte, ale uznáváme mu to. Teď na to jde Mori, aby si dokázal, že precizu král. Tak pojď. Pojď, máš ještě druhý pokus. Hlavně ten druhý pokus nepromarní jako předtím. Takže Mori, ty nám chceš říct, že jsi takhle lehce nechal dát očko? Takže Mori má H-O. Takže kde chceš zadávat a co nám zadá? Takže, takhle na trávníček, a jelikož, no, Kubis to trochu víš, ale nevím jak to. Seš hajzl. Basic backup. Já ho zabiju lidi. Jako. Já ho zabiju, počkejte chvíli. Ne lidi, ještě bohužel žije, ale za chvíli já ho jako trochu umím, ale nevím, co hrám. Počkej, ono půjde do strany. Ne! Ale koho, dík za nápad. Už jdem? Jo. Já jsem škrdil. Nějak si v pohodě? Jo, v pohodě. Tak se můžete se předvíst, pane Kubis. To byl první pokus. Neumím. Dobře, jak neumíš? V úvodu si ho skočil. Ale ne do strany. Dobře, takže do strany. On na něj hluboce kálí. A já se na beko můžu upřímně vysrat. Abyste nevěděli, co jsem našel v batohu. Já dojka zhabí toho hajzla. Takže tady pan milostivý pán se rozhodl, že nám zadá sideflip na zemi. Ano. Ale je tam šance, že to nedá, a bude mít HOčko. Já bych neřekl, když jsme šli, protože ještě to
neumí úplně jíst. Já bych neřekl, když jsme šli... Hej, neřeš a skákej, nikoho to nezajímá. Skákej! Třikrát ustal, skákej. Nikoho to nezajímá, skákej. Tak ale dělej! Ne, jo? Pánovi jsme uznali jeho zadávání. Já ho nedám. A tamhle Mori neví, jestli to dá, a já už tuplem nevím, jestli to dám. No horu, pan si myslí, že je vyšší třída, že může skákat nahoře. Přesně. Tak počkej, na tebe si můžu přijít blíž. Ty vole. Máš ještě druhý pokus. Jelikož před začátkem ho videa ho tady skákal, tak ho umí. Ne. Tak jak si ho skákal. Máš ještě druhý pokus, páni. Dvoje nohy. To dáš. Skákej. Jop. Ty kokos, on ho dá ještě s 90. Jop. Uznávám. Máš to. Já tady kluku zadám takový lehčí tik-tak precis. Tady rozběhnu. Tamhle od té stránky se odrazím pravou nohou a dopadnu do prece. Tamhle na to zjít. Opět. Tu kvalitní zjíru našeho města. Mhm. Počkej. Teď můžeš. Ty vole. Já mám pocit, že to nedám, ale nevím. Jako neodrazil se, ale uznám mu to, uznám. Dáš to, dáš to. Ne, počkej. Co nám tady pán zadává? Takže, odsaď je to 8 stop, čo? Ketlíp na druhou stranu. Takže nevím, jestli to sám dám. Co to vím? Ne. Dám, ale... Pán má horko. Už... Ne. Má horko, hej! Pán už bude mít skoro celého koně! Já si to zkusím, ještě... A už jsme, dámy a pánové, vymysleli trest! Já si to jenom... Já mu to vysvětlím! Kdo? Hej, kdo? Já si to jenom... Dobře, takže... Tady Mori to vysvětlí! Hej, kdybych to dal, já to rozkus... Jo, čekaj! Takže trest je, že... Půjdem do trenek... S trenkama půjdeme k silnici a uděláme tam prostě flos. Víze, nám své. Takže když pán předtím to pokadil, tak tady Kubis jde zadávat. A každý to zná, co dopředu. Ty jsi hajzl. Já to neumím rovný. Já budu takhle napravdu. Ale pro video to budu hecovat, jo? Já nevím, aby si to urovnil. Jop. Uznám. To byla hvězda. Ne. Hele, já bych to uznal, protože všichni jsme to měli takový pochybný, ale takže jo. Uznáváme, pane. Jo, a nechceš mi volat ten objektiv na dva přímo, ty vole, do držky. Tady takhle stojíte 108 a tady na tu zeď pane mnou do kety. Přesně tak. Dobře. Ty hočení jdou teďka, to je můj 108 ketlip. Ne. Musíš ze stoje otočit se přes nohu. Jo. To. A tohle není ketlip. Ani to nohu. Dáme mu ještě jeden pokus navíc. Hoši, mě pak něco napadlo, co bych vám mohl zadat. Ne. Víš, na co koukám? No,
Takže očko. Takže pan má ho, jde na to Mr. Mori. Nepleťte si ho s Morvesem, nebo jak se jmenujou. Je to náš Mori. Jo. Toto nebyl ketlík. Otočila se nahoru za ním, ne? Otoč se přes jednu nohu a do ketlipu. Ale nic jsem to udělal. To nebyl ketlík. Tak ukaž mi to. Ty jsi byl do vzporu. Jako já. Aha. Musíš do ketlipu. Takže. Takhle jo. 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 Klouže. Takže pane, chcete říct, že máte jaká písmena? ORS, kamo. Ještě přemýšlím, že mu zadám tur na tamhle dole na mostě přes řeku. Takže tady z babičky, můžu zadat tady autobiku, který kluci mají rádi a proč ho umějí. Aby si hledí za prdela, jsme. Musím jít nahned, protože já a rovnováha nejsme kamoši. Ha? Seděl nám koma na kameře. Je to kokot nejvyššího stupně v našem týmu. Hodnotím ho stupně si kokotství 1 od 10, 22. To zkusíš? Jo. Bacha, hovado číslo 2 jde. Kámo, já a rovnováha taky jsme kamaráky. Proto jsem to šel hned? Jste zmrdí. Já zase svévolně uznávám, že mám H.O. Je to hovado. Voláme bohnice. Tak co bude, pane? Tady jsme při lavičky, který zadal Mori. Počka, ne, nezadal to Mori, on to zadal. Ha? Já jsem to zadal. A já nevím, jestli to dám. To dáš? Já to podělám, nebo odmítnu to dělat, tak já mám ještě rezervu. Pro mě to bude... Pro mě to bude hor. Ale jestli mě to podělá pan Mori, tak pojď. Já už chápu Mori. Já už ho chápu. Ten Tomáš tamhle. Ten Mori. Čau. Kdybyste se dívali, on nám občas řekne to. Ale máme jiný přezdívky. Já jsem Kej, on je Mori. Protože já jsem to, on je to. Tak pojď. Davaj! Se nechce vůbec! Davaj! Dobře, přiznávám, kadím na to, tohle se mi nechce dělat. Mori říkal, že se to bojí dělat, ale že to nejspíš udělá. Já tady předám kameru panu kameramanovi. No, to nemusí dát. Hoši! A do řeky! To je hovado! Koukej, ale jak mi dopadla ta druhá noha! Čumte na to! To je hovado! To je hovado! Ty vole! Skoč tam! Ani pičo! Kamu to je čumte na to? Ne, já to nedám tohle! Teču! Pánové, pánové, ty se neodrazíš a jdeš dolů. Otočte se na kameru a řekněte si, kdo to vzdává. Hej, já nevím, já to chci zkusit. Když to zkusíš, možná skončíš little bit tady dole. Kamu, kdyby mu tam spadla ta kamera. Pičo, bych byl nasadaný. Já se zkusím. Kubis, řekně to na kameru. Mám horus. Ne, horu. Já se kouknu. Mori. Já se tam kouknu. Je to na tobě. Mám horu nebo horusu. Hej, jak jste se tam dostali? Jestli to odmítneš dělat, děláš trest. Do trenek a k silnici dělat flos. Každopádně. Dělej. Hej, dnes mi to potom tu drum na trůst. Ne, tady odtudně. Hej, já to možná hesnu. Tak rychle. Počkej na kameru. A rychle. Nebudem tě lovit z řeky, když tak, jo? Už tak tě tam necháme. Jestli pak skončí v řece, já se mu vytlebit. Hej, ne,
Prdíš na to? Řekni to do kamery. Doplň trest. Takže tady milostivý pán jde do Trenclí a jde tancovat flos. Tady pán Mori už se jde stavět k silnici. Ale jak jsem řekl, kdo jenému diámu kopá, sám do ní padá. Ale já nejdu až k silnici. Takže pane Mori, běžte si splnit svůj vlastní trest. A dobrý. Kdo jenému sám kopá, sám do ní padá. A my jdeme na trénink. Takže my jdeme ještě natočit závěr. Tak jo lidi, nyní jste viděli naše první video Horse Challenge. Tady pan Mori si splnil svůj vlastní trest, který vymyslel. A my teďka půjdeme na trénink, protože už nám jaksi dochází čas. Ano, přesně tak, ano. Takže hoši, loučí se s váma. Počkej, ne, tam musíme to vymyslet nějaké na konečné metry. Ne, prostě, bude copyright a... Nebudou novásky, který stejně nebudou. Takže? Loučí se s váma. My se s váma loučíme. A dneska tady s váma byl tým Flashers! Dej odběr. A like. A koment. A zaškrtni si zvoneček. No a je to pičí. Trošku to je v řití. Trošku do... Počkej, ty máš trošku víc bolo. Takhle, no. No, bolo. Flashers! A zdraví vás tým Flashers! Ty vole,